Matej, vítám tě v Litvínově. Jaká byla cesta? Trošku dlhá, ale zpříjemnil jsem si ji muzikou a nějakými podcastami, takže mi rychle ubehla. Jak se těšíš na působení v novém týmu pod Krušnými horami? Tak jsem rád, že se můžem nadýchnout nějakého čerstvého vzduchu a těším se na nové prostředí, na nových spoluhráčů a doufám, že na veľa vítězných zápasů. V kabině Litvínova už jsi se teď zabydlel, vyložil jsi tady svoji brankářskou výstroj. Znáš někoho z místních hráčů? Hráli jste spolu dříve nebo z nároďáku slovenského? Poznáš někoho? Samozřejmě zo slovenského nároďáku jsou tu nějaký chalani, kterých poznám, musím jmenovat Matuš Sukel, takisto poznám aj Denisa Godlu a jsem si jistý, že zajtra se s viacerými chalani poznám. Tak vítej a držíme ti palce, ať se ti daří. Děkujeme vám pěkně.